Za mě je projekt Albus využití vlastně cloudových technologií ve školách. Inovace do škol a hlavně to, že se snažíme, aby se učitelům zlepšily digitální dovednosti. Albus je projekt, kdy škole byly zapůjčeny Chromebooky pro konkrétní třídy a pro učitele. Projekt Albus je skvělý. Přineslo žákům fyzické vlastnění nějaké digitální technologie, která jim umožňuje využívat ten Chromebook, který oni získali jak ve výuce, tak i na školní domácí přípravu. Dneska jsme se sešli v základní škole v Trnicích, kde se koná inspirativní den projektu Albus. Proč školy baví pořizovat si Chromebooky do škol? Jsou odolné a spolehlivé, to je jedna věc. A jsou výkonné a rychlé, ekologicky udržitelné. Co velmi jako nám pomohlo, je, že můžu lépe diferenciovat podle schopností a dovedností dětí různé úlohy. Cloudové aktivity nám zajišťují jednoduchý a efektivní sdílení, spolupráci a bezpečnost při práci mezi učiteli, studenty, ale i mezi učiteli a studenty na dálku. Takže žáci to fakt jenom otevřou, napíšou svou mailovou adresu, svoje heslo a během pár vteřin jsou ve svém prostředí a můžou prostě kdykoliv 24 hodin, 7 dní v týdnu pracovat na tom, co mají rozdělaný. Podařilo se vlastně díky získání těch Chromebooků propojit víc všechny předměty mezi sebou. Moje výuka v dějepisu je založena na nějaké badatelské aktivitě. Ty cloudové technologie vlastně tu výuku nějakým způsobem rozvádějí do té dimenze 21. století. Máme velkou radost, že výstupem projektu bude metodická příručka plná inspirativních videí přímo z výuky. Rád bych vás pozval na závěrečnou konferenci projektu Albus, která se uskuteční 15. 2. 2024 v Praze.